Čau všichni, vítám se dnešní videa. Dnešní video bude zase reset, ale tentokrát to nebude roční. Budu se snažit si dát zpátky život po zkouškách. Momentálně mám před sebou ještě jednu zkoušku, ale včera jsem udělala anatomii, což byla moje asi největší zkouška tohoto roku. Takže mám trošku víc času na to se tady uklidit. První, co tady budeme dělat, je určitě úklid, protože to, jak to tady vypadá, to tady podle mě nevypadalo už tak možná 2 roky. Jakože fakt je to tady nechutný, takže spolu budeme uklidit. Pojďte se mnou podívat a uklidit si život, protože to teď potřebuju. Cítím se příšerně. Takhle to momentálně vypadá. Takže to je fakt masakr. Mám tady reálně ještě kufr, který jsem si přivezla z koleje 1. června. Dneska je 10. Já se vás tady postavím, pustím si písničky a chvíli půjdu uklízet, než půjdu na oběd. Co udělám asi jako první, je, že si rozdělím oblečení, který zůstává tady nahoře, a oblečení, který je někoho jinýho. Teď ještě půjdu vybalit ten kufr. Taky si pak musím ještě zabalit na sporták, na který jedeme v pondělí. Takže ještě si budu vybírat oblečení na to, abych měla všechno. Dneska úplně nemám čas na to udělat deep clean, ale už jsem to tak nějak tady uklidila, teďko si vemu lux a budu to vyluxovat. Mě zbývá si. A pak budu stříhat, protože potřebuji se stříhat 2 videa. No spíš jedno je hodně nutný a druhý není až tak nutný, to můžu stříhat o týden. Já to jdu rychle vyluxovat a pak se snad už vrhnu na to stříhání. Momentálně je 3:45. Pátek jsem vystěhovala většinu věcí z koleje, takže teď tady mám 6 krabicí a tady tu tašku, takže se to budu pokusit dneska rozdělit na věci, které chci mít tady doma, a na věci, které vlastně si budu brát jenom na kolej a pak je dát do krabic, abych je měla zabalený už na příští rok. Takže to tady jdu udělat. Je tady světlo, ale reálně je 20:18. Za chvíli už bude tma, tak to jdu rychle tak nějak dodělat. Spíš jsem chtěla říct začít, než dodělat, protože tohle teď fakt jako nedodělám. Já vůbec nevím, kde začít. Teď mám asi s touhle taškou, protože tam jsou jenom oblečení, takže to bude rychlý. Horší než to rozdělání, to pak bude uklidit. Která se mi taška? Brečím. Jedna taška vyprázdněná. Krabice drží asi tak, že se za chvíli rozpadne. Teď jsem si tady udělala ještě větší bordel, než tady byl, což jsem trošičku očekávala, ale vůbec na to nechci uklízet. Trošku mě stresuje, že už teď mám zabalený 2 krabice.
Tady za mnou mám věci, které teď budu dávat do skříně a tak dále. A tady mám věci, které se musí umýt, jako je ten toastovač. Takže to teď budu udělat, abych to tady neměla takhle. Nakonec mi tady zbyly tyhle ty dvě plný zabalený a jedna tak jako na půl zabalená krabice, ta karimatka, a jinak všechno jsem tady uklidila, takže jsem se sebou velice spokojená. Takže já se budu rychle vysprchovat a budu spát, protože momentálně je 22.02, takže tak my se uvidíme u další části tohohle videa. Moje další část reset routine je připravit se na druhák. Dělám to takhle brzo, protože vím, že se mi to pak nebude chtít dělat před druhákem, takže v podstatě si jenom na první semestr udělám všechny složky předmětů, udělám si všechny složky předmětů taky v mých zápiscích a ještě si napíšu všechny hodiny do mýho Google kalendáře, takže toho je spousta. Musím to udělat, protože vím, že pak na konci prázdnin budu dělat Notion, což samo o sobě je velice zdlouhavý proces. A na stagu tady mám vypsané všechny moje předměty. Bez srandy jsem dodělala hodinu, nicméně už tam všechno konečně napsaný. Cítím se o 1000% líp a teď jsem začala dělat Notion, což úplně původně nebyl můj plán. Nicméně to asi zkusím nějak předělat a uvidíme, co z toho vyjde, jestli to dodělám celý anebo ne. Omlouvám se za můj účes, ale je tu příšerný vetro, že jsem si musela dát nahoru vlasy a trochu mi tady z toho čouhají. Ježišmere, tak počkejte. Tohle není dobrý. Další věc, co mi tu dostuje, je dopsat diář, protože mám takový zmatek kvůli tomu, že nemám všechno zapsané v diáři, takže s mamkou a se segrou používáme How About, což je vlastně aplikace, kde můžete si udělat společný kalendář úplně s kýmkoliv. My tady máme náš kalendář s mojí mamkou, ségrou a se mnou, takže podle toho budu doplnit všechno do svého kalendáře, abych to měla. Jako další věc, kterou musím udělat, je zbavit se tady z toho, tady ty krabice pak půjdou do sklepa. A tyhle si musím dneska odnést, protože už mě to fakt tady irituje. Takže první, co udělám, je, že se zbavím tady těch krabic, nebo spíš tady těch věcí a tady těch krabic. Thank you.
krabice jsou odnesený, takže tady je úplně krásně uklizeno. A ještě jsem teda vyřadila ty věci, co byly tady, takže tady už je taky prázdno. A teďko další z těch víc random věcí je, že potřebuji vypočítat benzín pro moje kamarádky, který jsem vozila teďko během sportovního týdne, takže jim musím vypočítat benzín. Vůbec mi do toho nechce, ale musím. Teď už mi zbývá jenom malé věci, které potřebuji dodělat a tady to je jedna z nich. Pak ještě uděláme hodiny, protože ty mi možná tak od dubna nebo od května nejdou. Reálně jsem nečekala, že mi to potrvá tak docela dlouho, protože tady jsou moje propočty, kde jsem musela vypočítat kilometry, no spíš se najít kilometry, pak to vykrátit dvěma, protože jsem platila asi 2 koruny na kilometr. Pak to všechno rozpočítat na holky, protože nějaký dny nějaká nejela, nějaký dny jeli všichni, takže to dalo zabrat. Ale mám další věc odškrtnutou, nebo spíš si to můžu odškrtnout. A teďko se jdu ještě zapsat finance do mýho Excelu, který používám, protože to jsem taky hrozně dlouho nedělala a potřebuju to mít z krku. Po nějakých 3 měsících mám konečně udělaný hodiny. Zapomněla jsem si kameru, ale jsme s Bramsem v autě a jdeme do myčky. Pro myčku na laký se. To je všechno z dnešního videa, doufám, že jste se ho užili a my se uvidíme zase v neděli u dalšího videa. Peace and smile, bye!